Žádal si mě, nováte, abych napsal, čím je možno utišit hněv. Ostatně i mně se zdá tento afekt právem obávaný jako něco ošklivého a divokého. U ostatních pocitů zůstává alespoň stopa klidu a vlídnosti. Avšak hněv znamená úplně rozvířenou hladinu a příval bolesti. Vždyť člověk škodí druhému, sám sebe nedbaje i proti sobě samému napřahuje zbraně a stává se dychtivým nástrojem vlastní pomsty. Proto někteří moudří lidé nazvali hněv kratičkým šílenstvím. Hněvivý člověk se totiž neovládá, zapomíná na důstojnost, není pamětliv toho, co je nezbytné a jeho záměry, nepřístupné rozumovým úvahám, jsou zmítány falešnými důvody. Je neschopen rozeznat právo a pravdu. Ba, podobá se tvoru, který se zhroutil. Aby jsi pochopil, že lidé posedlí hněvem nejsou vlastně zdraví, pohleď na jejich vzhled. Jako jsou známkou běsnících šílenců drsné a hrozivé rysy obličeje, zasmušilé čelo, skřivená tvář, vzrušený krok, neklidné ruce, měnící se barva, časté a prudké oddychování, Právě tak jsou najisto poznamenáni i lidé naplnění hněvem. Oči jim planou, tvář je rudá, jako by polita krví, chřípí se jim chvěje, skřípají zuby, na hlavě se jim ježí vlasy, dech je sevřený a sípavý, s prsou se dere vzdychání, bav zlikot, řeč je přerývaná, ruce se často vzpínají i zlostný dupot můžeš zaslechnout. Celá lidská bytost pak je nejvýš podrážděná. Hrozivá tvář je ošklivá na pohled. Nakonec nevíš, zda je to počínání víc odpudivé než ohavné. Jiné afekty se rády ukrývají a živí jaksi ve skrytu. Za to hněv je vnější projev. Prozrazuje se výrazem ve tváři a čím je větší, tím se projevuje nápadněji. Uvědom si, že pro člověka není nic zhoubnějšího nad toto hnutí mysli. Uvidíš krve prolití a vraždy jedem, vzájemné osočování viníků, pohromy měst, zkázu celých národů, knížata prodaná do otroctví, planoucí pochodně vržené na střechy domů, ba celé krajiny v nichž probleskují požáry nepřátel. Hněv sám může mít různé podoby. Člověku je hořce, je naplněn nevůlí, je rozzuřen, křičí, je nepříjemný, drsný. V tom všem se liší projev tohoto citu. Je na tisíce podob hněvu. Je hněv, který se projevuje křikem, krutý hněv, který trestá rukou a uráží slovy, Hněv, který se přelije pouze do horských slov, jiný hněv, který nejde dále než k nářkům a k nechuti, jiný je zase hluboký a těžký, obrácený do vlastního nitra. Pohleďme, nyní zdaje hněv přirozeným jevem a zdaje v něm alespoň stopa užitečnosti. Že je ve shodě s lidskou přirozeností vysvítne, zamyslíme-li se nad člověkem. Co je totiž mírnějšího, nad vyrovnanou lidskou duši. Co je krutějšího nad hněv? Co si více zaslouží lásky než člověk? Co je větším nepřítelem než hněv? Člověk se narodil pro vzájemnou pomoc. Hněv vznikl pro zkázu. Lidská láska touží po společenství, hněv po rozkolu ona dychtí prospívat a spěchat na pomoc i neznámým tvorům, hněv chce ničit a zasahuje třeba nejdražší bytosti. Kdo tedy více popírá podstatu věci? Asi ten, kdo člověku, tomu nejlepšímu a nejdokonalejšímu výtvoru přírody, připisuje onen krutý a zhoubný zlořád. Hněv, jak jsme řekli, prahne potrestu a toto dýchtění, jež se uhnízdí i v hrudi nejmírnějšího člověka, je v naprostém rozporu s jeho přirozeností. Lidský život přece stojí pevně na projevech dobrodiní a svornosti a ke vztahům a obecné pomoci je připoutáván nikoli násilím, nýbrž vzájemnou láskou. Co tedy? Není snad někdy zapotřebí pokárání? Ale ano. Avšak s rozumem a bez hněvu. Pokárání totiž samo o sobě neškodí. Pokroucenému oštěpu také chceme jej opravit, napravujeme tvar nad ohněm a svíráme jej klíň, abychom mu dodali správný vzhled, nikoli jej snad zlomili. Právě tak povahy pokřivené pokleskem, napravujeme tělesnou bolestí nebo duševním trápením. Lékař také při lehkém poškození zdraví zkouší zprvu jen docela malou změnu v dosavadních zvyklostech, stanoví určitý pořádek v jídlech, pití a cvičení, snaží se upevnit zdravotní stav toliko změnou způsobu života. Jestliže dosavadní životospráva a pořádek neprospívají, zavede nějaké léky. Jestliže ani to nenalezne odezvu, zakáže pokrm a tělu uloží břemeno zdrženlivosti. Takové léčení nám nepřipadá jako něco krutého, když má blahodárný účinek. Právě tak přísluší zákonodárci a správci obce usměrňovat, pokud lze občany vlídnými slovy, radit k ušlechtilým činům, pobízet ducha k zálibě v tom, co je čestné a spravedlivé, nenávidět chyby a doufat v odměnu za ctnost. Jinak ať přejde k závažnější řeči, již napomíná a kárá. Naposledy pak, ať se uchýlí k trestům, s zprvu mírným, snadno odvolatelným. Nejtěžší tresty nechcou určeny nejtěžším zločincům. Zákonodárce netrestá lidí nečestnou smrtí, protože se raduje z takového trestu. Moudrý a ušlechtilý člověk je přece dalek nelidské krutosti, avšak proto, aby se takové potrestání stalo výstrahou. A také proto, že smrt zločinných lidí, kteří nechtěli ve svém životě prospívat, je státu k užitku. Lidská povaha tedy netouží potrestu, a také hněv její odporný, poněvadž právě on jde ruku v ruce se snahou po potrestání. To je dosvědčeno i slovy Platónovými, který říká, že ušlechtilý člověk se nedopouští křivdy, za to trest ano. Z toho dále vyplývá, že jako ušlechtilému člověku nepřísluší trest, tak mu ani nepřísluší hněv. Je tedy hněv něco nepřirozeného. Můžeme však namítnout, dejme tomu, že hněv není přirozeným zjevem, přesto však jeho projev měl za následek užitečnou věc. Povznáší prý a pobízí ducha. Statečný člověk prý si bez něho v boji nepočíná bojovně. Jeho vzplanutí je jako osten, který posílá statečné do nebezpečí. Snad v boji. Přece však je lepší nedbat na první nápor hněvu, bránit se proti jeho samotným začátkům a vyvarovat se, abychom vůbec neupadli do takového stavu. Jestliže nás hněv ovládne, je nesnadné vrátit se k spásnému řešení, protože v nás nezůstane ani špetka rozumového uvažování, jakmile jednou podlehneme afektu. Takové hnutí mysli potom jedná podle vlastní libovůle, nikoli podle toho, co mu dovolíme. Ubraňme se tedy nepříteli hned na samém počátku. Hněv se dovede obrátit i proti samotné pravdě, jestliže se vzepře jeho vůli na koho hněv namíří svůj osten, toho pronásleduje křikem, spíláním, rozčilením a urážkami. Tak si rozum nepočíná. Co získá rozhněvaný člověk, jestliže třeba převrhne stůl, jestliže odmrští poháry? Co mu to pomůže, bude-li si rvát vlasy, být se do hrudi či do stén? Jaký smysl má hněv, který se obrací proti vlastní osobě, poněvadž nemůže zasáhnout nikoho jiného? Nejbližší lidé pak domlouvají takovému člověku a prosí ho, aby šetřil sám sebe. Za to člověk, který se dovede oprostit od hněvu, často promine tomu, koho přistihl při vině. Jestliže lítost nad činem dává dobrou naději, Darovaná beztrestnost neuškodí ani těm, kdo ji přijali, ani těm, kteří ji udělili. V hněvu tedy není nic velkého, nic vznešeného. Jestliže se někomu zdá, že hněv burcuje ducha k velikosti, stejně tak bychom se mohli dívat i na nadměrný přepich, rozmařilost, ctižádost. Jestliže je něco opravdu velkolepého a vznešeného, je to ušlechtilá ctnost, nad níž není nic většího, jeli zároveň spojena s klidnou a umírněnou myslí. O hněvu jsme tedy pojednali. Přistupme k prostředkům, jim léčit. Jsou, jak se domnívám, dva. Abychom neupadli do hněvivé nálady a abychom se v záchvatu hněvu nedopouštěli křivdy. Dopřejme duši mír, jaký nám dopřeje ustavičné přemýšlení o blahodárných předsevzetích, konání dobrých skutků a mysl upřená k touze po chování. Spokojme se dobrým svědomím, na pověst nehleďme, ať je třeba špatná, jen když řádně jednáme. Někdo však řekne, že se energičtí lidé těší úctě, kdežto lidé mírní jsou považováni za nečinné. Snad na první pohled. Jakmile však jejich vzorný život získá důvěru jiných, jakmile vyjde najevo, že jejich duši neovládá lenost, nejbrž pokryt a mír, stejní lidé si jich začnou vážit s pravou úctou. Varujme se tedy před tímto zlem, zbavme svou mysl něčeho takového, vyhlaďme hněv z kořenů, které když nepatrné stále se obnovují. Úplně ho potlačme. Nic pak nám přitom nepomůže lépe než myšlenka na smrtelný úděl. Ať každý řekne sám sobě i druhému, co mi prospěje stále se utápět v hněvu a promarňovat tak svůj kratičký život. Co mi prospěje, když proměním své dny v jediný řetě strápení a utrpení, ty dny, které mohu prožít v ušlechtilých radostech. Proč se řítíme do zbytečného zápasu? Proč burcujeme rozbroje? Proč na sebe bereme takové břemeno nenávisti, Ačkoliv jsme lidé docela slabí. Proč raději neprožít krátký život v laskavém klidu a míru se sebou sám i s ostatními? Proč neprožít svůj život jako milovaný člověk, po smrti pak pro všechny vytoužený? Proč se hněvat na člověka, který s tebou jedná povýšeně? Proč se ty hněváš na otroka? na pána, na vladaře, na svého chráněnce. Jen zadrž svůj hněv. Hele, přispěchá smrt, která všechny srovná. K čemu sváry a nástraj? Můžeš přát člověku, na něhož se hněváš něco horšího než smrt? Zemře přece, i když si zachováš klid, ty pak zbytečně prítváš námahou, jestliže chceš dělat to, co se stejně stane v budoucnu. Zažeňme tedy zlé myšlenky. Zatím, dokud žijeme, dokud jsme mezi lidmi, uctívejme lidskost. Neburcujme v nikom strach, nebuďme pro nikoho nebezpečím, opovrhujme nehodami, křivdami, hanlivými urážkami a odvážně snášejme krátkodobé nepříjemnosti.